Můžou se Češi stát trošku s nadsázkou až rukojmími veřejnoprávních médiích? I to se může stát po podpisu memoranda, které se teďko připravuje o České televizi a Českém rozhlase. A nejen o tom, ale i o dalších věcech kolem médií, Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, jsem si popovídala s Ladislavem Jaklem, členem Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, který mimochodem tuto radu před 30 lety sám zakládal a také byl spoluautorem prvního zákona o České televizi, který vlastně funguje dodnes. Tak vy jste, pane Jakle, dneska v Radě pro televizní rozhlasové vysílání, takzvaně v té Velké radě, ale vy vlastně tam nejste pouze členem poprvé. Vy jste ji v podstatě zakládal a pak jste vlastně tam už dlouho nepůsobil, 30 let zhruba, jak jste mi teďko říkal. A teď po 30 letech, tak řekněte mi, jak se to změnilo? Počítal jste, že to takhle všechno dopadne i celkově média, nejenom... To se změnilo úplně diametrálně. Já si vzpomínám, tehdy nějaká kabelová televize dělala rozhovor s jedním z členů tehdejší rady úplně toho prvního složení, když vznikla, a se mnou. A byli jsme v takové holé prázdné místnosti na Vinohradské třídě, kde jsem několik let předtím, ještě hluboce za socialismu, poznal svoji budoucí manželku na zkouškách jednoho amatérského divadla. Tak v té samé místnosti se uskutečnil tenhle rozhovor. A tam divákům říká, představte si, tady u tohoto stolu, nic není, žádné skříně, žádné vybavení, vzniká, teď to trošku řekl tak jako nadneseně, nafoukaně, budoucnost Československa, České republiky, mediální budoucnost. No to tehdy bylo absolutně stranou veřejného zájmu. Nikdo netušil, jak významné je, že tam se rozhoduje o prvních licencích, že tam se dává zrovna v těch chvílích licence, na základě které pak začala vysílat televize, která je předchůdkyní dnešní Primy, kde byly přiděleny celoplošné licence do dnes existujících rádií, celoplošných sítí, kde byla přidělena licence televizi Nova a kde se rodil tehdy trh naprosto stranou pozornosti a v podstatě na koleně. V podstatě úplně na koleně. Rada vznikla podle zákona, který jsem tehdy psal, a byla pak zvolena. No a dostala opravdu do ruky razítko, dostala konto a to bylo vše. Nedostala žádné sídlo, nedostala žádné úředníky, nevznikla odloučením od nějakého jiného úřadu. Prostě tak, teď na ulici a teď se starejte. No první, co udělali, že přijali mě jako prvního zaměstnance a ustanovili mě prvním vedoucím úřadu. Takže já jsem musel sehnat sídlo, oni měli na čem sedět, telefony, vybavení a přijímal jsem všechny první zaměstnance, takže jsem musel namalovat i strukturu toho úřadu, podle které do určité míry existuje do dneška, a potom nějaká pravidla pro udělování licencí, pro šetření těch různých žádostí a takové věci, které také existují do dneška, jako veřejné slyšení. A to všechno se rodilo vysloveně téměř ve stoje, v chůzi, ve velmi polních podmínkách. Dnes je to velká instituce se svým rozpočtem z několika desítkami zaměstnanců, která funguje víceméně profesionálně, standardně, jako každý jiný úřad. Až by člověk řekl, že ta instituce zbytněla, také zdaleka už neřeší tolik zásadních věcí, přelomových a zakladatelských jako tehdy, řeší se věci spíš průběžné, dobíhá platnost některých licencí, takže se prodlužují nebo někdy se dodávají nějaké dokrývací, řeší detailní
stížnosti na porušování zákona, zhruba takovou agendu, ale to zázemí je k tomu daleko větší. Ale nutno ještě říct, že se změnila ještě jedna věc. A to změnily se podmínky mediální legislativy. Obrovsky přibylo regulí, regulací, limitů, kvót, co všechno se musí hlídat, co všechno se musí dodržovat, čili ta agenda obrovským způsobem zbytněla, jako ostatně ve všech oborech. Všechny instituce a úřady postupně posledních tak 20 let přijímají další nové a nové lidi, ale to není jenom samoučelně, že potřebují další nové lidi nechat napást, ale především bytní sám stát, bytní ten veřejný sektor na úkor soukromého, mohutní, potřebuje víc peněz, protože si požírá stále víc a víc agendy a má stále větší ambice zasahovat do života člověka a v tomto případě i do rozhlasového televizního vysílání, které je mnohem sešněrovanější, než bylo tehdy ve svých svobodných začátcích. Nedávno se, pár let zpátky, se takzvaně zavíraly weby, nebo rušily se weby, vypínaly se weby, které byly nějakým způsobem dezinformační ohledně válečného konfliktu na Ukrajině. Řešili jste to nějak na radě, nebo prostě to bylo jenom nějaké jakési zvláštní rozhodnutí úplně samotného té organizace? Tohle není, to jsme řešili, dejme tomu, po takové společenské úrovni. Ano. Každé to zasedání má přesně stanovenou agendu po bodech, co připravuje úřad a toto je věc, která přísně za to nespadá do kompetence Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, protože nejde o rozhlasové a televizní vysílání v případě těchto webů, ale v jedné věci se téma, kterým se momentálně zabýváme, této oblasti dotýká. Není to možná taktické, když to teď řeknu, ale je to zajímavé. Česká televize i Český rozhlas má také své internetové vysílání. To jsou takzvané služby na vyžádání, kdy si člověk může sám na tom webu najít některé pořady. A na těchto platformách se odehrávají různé věci, které by za normální okolností zcela určitě se jimi Rada pro rozhlasové a televizní vysílání zabývala a zřejmě téměř jistě by je nějak postihovala, protože se příčí pravidlům pro rozhlasové a televizní vysílání. Obě tyto instituce se ale brání, že vlastně nejde o vysílání. Ale na to je námitka celkem oprávněná, tak jak to můžete dělat? Jak to můžete platit z veřejných prostředků, z peněz poplatníků? Nemáte dělat věci, kterými nejste pověřeni. Pokud jste tím pověřeni, no tak by se na to měla vztahovat běžná standardní veřejná kontrola. No a když toto téma v posledních týdnech přišlo na přetřes, tak to je zajímavé, tak ta strana, která má vždycky blíž k regulacím a k utahování šroubů, tak přišla s fantastickým argumentem dobrá, tak teda budeme regulovat i internet, ale i ten soukromý. Takže myšlenka, že by celá tahle ta oblast služeb na vyžádání, že by byla přiklepnuta Radě pro vysílání, a to si tak říkám, asi zdvojnásoben rozpočet a počet lidí a teď by šťourali a získávali nové a nové záminky, aby nutili kterého samostatně vysílajícího člověka, který si založí svůj kanál, aby se na něj vztahovala pravidla o vyváženosti a když přitom on chce být názorový, vyhraněný a být jednou z možností, ze kterých si může člověk na té škále vybrat, takže vlastně svým způsobem to aktuálně být může. Může se to týkat v budoucnu Rady pro zasedat i do televizní vysílání. Pro mě to je ale jako černá můra, pro mě to je rozšílená představa, to už potom budeme monitorovat i hovory v hospodě, jestli podléhají všem řádným pravidlům.
Já jsem si všimla, že hodně třeba youtuberů nebo lidí, kteří právě začínají v těch takzvaně nových médiích internetových, která jakoby nejsou vlastně regulována nějak, že když si ti lidé nezažádají o registraci vlastně jako časopisu, to není povinné, že jo? Takže jakoby periodika, online periodika, tak vlastně a ani tak moc vlastně nepodléhají nějaké regulaci. Ono vlastně spousta věcí je dneska jakoby neregulovaných a pak spousta věcí jakoby zase až přeregulovaných. Zároveň mám trošku pocit, že se jakoby neřekne, ale jako jasně všem, jaký je nějaký úzus, aby to dodržovali a pak se postihujou. Já jsem jakoby vznáším třeba otázku, proč, když je poměrně jednoduchý základní kodex novináře, i třeba ze syndikátu novináře, to je nějaký o 3 stránkách a ten základní se vejde klidně i na stránku, který vychází prostě z objektivity, oslovit obě strany a tak. Což je poměrně jednoduchá věc, která by se dala do veřejného prostoru vypustit a pak v podstatě hlídat jenom, když opravdu někdo bude mít nějaký problém, bude to třeba na žalobu nebo tak, ale Proč není, já jako co postrádám je nějaká jako diskuze, může to být pro nebo proti to, co teď říkám, ale já jako postrádám nějakou skutečnou konkrétní diskuzi nad těma věcma a jako by se toho nikdo, i syndikát novinářů toho dává. Tady ta debata je vždycky o nějaké konkrétnosti. Vždycky někdo na někoho potřebuje zaútočit, někde je nějaká konkrétní kauza a baví se všichni o té konkrétnosti a jak tomu zabránit a teď z toho vyvozovat něco. Přitom daleko důležitější je podívat se na celou tu oblast systémově. Ono není pravdou, že by cokoliv, co opustí naše ústa, nepodléhalo vůbec žádným pravidlům a žádným regulím. Existují tady obecná pravidla, existuje tady podle občanského práva možnost ohradit se proti nepravdivému sdělení, proti nějakému poškození verbálním způsobem, je možné se domáhat omluvy, opravy nebo i nějaké satisfakce, odškodnění. A pak tu máme institut trestného činu pomluvy a pokud se prokáže, že nějakým výrokem takto šířeným nebo i jakkoliv jinak byla spáchána pomluva, tak ten člověk může být trestně stíhán a může být i odsouzen. To jsou pravidla, která platí obecně, platí i pro celou tuto oblast. A nevím, jestli nutně musí existovat pro každou další oblast nějaká ještě navíc speciální pravidla, proč by nestačila plošně právě tato. Jediný argument, který je už dnes velmi sporný, na začátku mediální legislativy byl, že je omezené spektrum dispozici kmitočtové pro využívání pro rozhlasové a televizní vysílání. A že je možné dodat někomu, tak těm, které vybereme, můžeme určit jednak prostřednictvím nějakého detailnějšího znění příslušných zákonů o rozhlasovém televizním vysílání, o reklamě a tak dále, pravidla pro to, co mají plnit, když už teda dostali tu výhodu licenci a k ní nějaké kmitočtové vybavení. A zároveň nějak i nad rámec běžný je kontrolovat, zda to úkoly plní, popřípadě jim nějaké povinnosti dát, což je velmi sporné z mého pohledu, dát do licenčních podmínek při přidělování licence, tak je třeba, abyste plnil tento úkol. Víme ale dobře, že s přechodem na digitální vysílání a s postupným opouštěním od analogového šíření signálu, ty možnosti se daleko více rozšířily a těch kanálů vedle sebe se vejde nesrovnatelně víc. A už to není takový problém, už to není takové výsostné právo a navíc máme všechny ty platformy internetové a přesto, někdo by měl říct, tak vlastně nejdůležitější důvod pro regulaci, který byl na začátku, malé množství, zvlášť těch
těch kombinovatelných celoplošních sítí by měl být důvodem, aby jsme si na tyhle ty zvlášť posvítili, protože byli zvýhodněni. Tak teď už vlastně tento nejsilnější argument padá, že by regulace měla ustupovat a spíš slyšíme ve veřejnosti, že by se měly šrouby naopak utahovat, proto nevidím sebe menší důvod. Vy jste spoluautorem zákona o České televizi, který víceméně, tak jak jste ho napsali, s nějakými obměnami funguje dodnes. Ale zároveň, což jakoby neukazuje na člověka, který by byl proti veřejnoprávní médii, přesto vlastně vy tak vystupujete. Ale řekněte mi, vy to spíš vnímáte, ale v rámci celkového kontextu, že stát má být co nejhubenější a co nejvíc věcí outsourcovat nebo nechat teda na trhu. Jak byste si představoval dneska, jak by měla by třeba veřejnoprávní média, Česká televize, Český rozhlas fungovat právě nějakým takzvaným outsourcingem, že by vlastně Česká republika vypsala nějakou, třeba úřad vlády vypsal nějakou soutěž, aby kdo to bude dělat, anebo byste to jakoby znova vystavila nějaké médium podle nějakých nových požadavků v moderní době? Já proto termín outsourcing nepoužívám, protože ten by měl být vyhrazen spíš pro přenesení nějaké působnosti a to je dost sporné, to já si myslím, že ta působnost by měla být v nějakých kontrolovaných mezích institucí. Ale k tomu psaní zákona, ono to bylo především proto, že byly dvě hlavní motivace. Vypadalo to, že se blíží rozpad federace a že bude muset být přehodnoceno nějaké to uspořádání, že i do té doby federální kanál celoplošní televizní bude třeba něco s ním dělat a aby zároveň se otevřela možnost pro zásadní vznik nebo posílení soukromého nezávislého sektoru, tak bylo třeba vymezit ten veřejný. Tak to byla vlastně, to byly jaké dvě hlavní motivace, proč jsem se tehdy s kolegou Sedláčkem pustili jednoho léta někde ve sklepě dnešní poslanecké sněmovny do psaní toho zákona, pak jsme ho předali ministerstvu kultury. Dá se říct, že formálně existuje do dneška, ale za tu dobu už tam bylo tolik změn a myslím směrem daleko víc k tomu etatismu, než k tomu hubenému stavu. Já si myslím, že jsem několikrát zažil od pracovníků České televize, kteří ve své většině odevzdávají práci, kterou mají, dělají, jsou to profesionálové, dělají dobře svůj činnost. A když se pak dovědí nebo dočtu, že říkám, že by ta instituce vůbec neměla existovat, tak to budou osobně, že to je jako proti nim, proti jejich práci. Ale to opravdu ne, jako když si budu myslet, že je třeba privatizovat nějakou automobilku, která je státní, tak je to prostě ne, protože bych si myslel, že tam dělají blbý auta, že tam je pitomý ředitel, ale protože si myslím, že stát nemá vyrábět auta. A já si skutečně myslím, že ta oblast rozhlasového televizního vysílání není tak naprosto výjimečná od ostatních veřejných statků, které se stará stát a jeho veřejné instituce, aby na to musela existovat speciální instituce se speciálním fixním příjmem a ta si pak víceméně v rámci velmi širokého vymezení povinností dělala téměř, co chtěla. Já si myslím, že stále za těch 35 let pořádně neproběhla debata o tom, jaké jsou veřejné zájmy v oblasti rozhlasového televizního vysílání. Jestli je to, když hvězdy tančí, jestli jsou to varieté, estrády, detektivky, dobrodružné filmy, zábavné pořady, jestli je to toto, co může vysílat kdokoliv, a nebo jestli jsou to velmi specifické zájmy státu a veřejnosti v oblasti rozhlasového televizní vysílání, které by třeba nikdo z jiných pohnutek sám od sebe nedělal, i když dobře víme, že existují privátní kanály, velmi dobře fungující, vzdělávací, o historii, geografii, o všech možných oborech, o vědě a funguje to stejně, tak jako existují na trhu, takto specializované časopisy a nikdo nepotřebuje zakládat státní časopisy a státní periodika.
Kdyby totiž taková debata proběhla a bylo by jasně vymezeno, co stát chce v této oblasti, no tak by nebylo nic jednoduššího, než vyčíslit třeba vysílání pro školy chceme v takovém a v takovém objemu, v takové kvalitě, s těmito prioritami a dáváme na to tolik. A teď soutěžte, milí provozovatele. A určitě by byla daleko přesnější, jasnější, jaké jsou zájmy státu v této oblasti. Přišlo by to celé asi tak na 20% současných peněz a zbytek by bylo možno, aby dál se... A také, co nám jako spíš menšímu státu pomůže, když se tady zahustí konkurence. K nám se vede jenom několik celoplošných novin, jenom několik celoplošných rádií, jenom několik celoplošných televizí a ještě z toho ty veřejné Česká televize, Český rozhlas užírají obrovskou část trhu. Takže ty ostatní, které se umisťují na špičce té Gaussovy křivky, cílové skupiny, mají velmi dominantní postavení. Zatímco kdyby se rozšířily ty dispozice a stát a by z těchto oblastí víc vycouval, tak by tam byla daleko tvrdší konkurence, což by vyšlo k vyšší efektivitě a k větší spokojenosti diváka a posluchače. Ještě k tomu vysílání pro menšiny, například existuje TV Noé nebo Romea server i vysílají a ty berou taky nějaké granty, se vypisují ještě z Ministerstva kultury pro menšiny. Takže mně přijde kolikrát, že to je i dublované a kolikrát dělají lepší věci než pořady než Česká televize. Ano, je to dublované, ono taky docela dost let existovalo a nikdo si toho nevšiml. Jsem se tím kdysi začal zabývat já, že kromě rozpočtu pro Český rozhlas a Českou televizi dostávaly obě instituce ještě navíc peníze z Ministerstva školství na vysílání pro školy. Aha. Toho si nikdo dlouhá léta vůbec nevšiml, přitom to měli uloženo zákonem a měli na to svoje standardní příjmy, tak ještě navíc dostávali tyhle peníze, které přitom zřejmě by měly být určeny úplně pro něco jiného a pro někoho jiného. Ano, říkáte příklady a takových příkladů by šlo jmenovat i víc. Myslím si, že daleko lepší než kontinuální grant na to, my budeme obhospodařovávat takové a takové menšiny a chceme na to trvalý takový příjem, je prostě jednotlivá zakázka, tolik a tolik objem vysílání vlastivědy, matematiky, historie, státovědy nebo něčeho podobného, anebo kulturní, náboženské, jazykové, etnické menšiny, aby měli nějaký servis, i když nemyslíme si, mají i tak, protože dnes opečovávat nějakou menšinu je o dva řády levnější, než to bylo dřív. Potřebujete k tomu daleko menší vybavení a ten, kdo to chce a kdo to potřebuje, ten si to najde. Ale budiž, směřil bych se s tím, kdyby někdo řekl, ale tohle není dostatečně zabezpečeno, stát to má nějaký extrémní zájem, tak ať vypíše tu veřejnou zakázku. Ale takhle úvaha, a mluvím o tom 30 let po různých konferencích, vždycky vlastně stejnou tuhle myšlenku, tak nikdy se tím nikdo nějak nezabýval. Aby aspoň tím, a co vlastně stát v tomto oboru má za zájem a co vlastně po tomto oboru chce. My dneska jsme takovým příjemcem jakéhosi i plánu z Evropské unie, a vlastně jako mám pocit, že nemáme žádný vlastní plán, jak z oblasti ekonomie. Jako bychom nevěděli, kam jdeme, čekáme, co nám kdo řekne a pak tak půjdeme nebo tak zkritizujeme. A mně se líbilo, jak vy jste říkal, že jsme byli vlastně určitým slova smyslu svobodnější v udělování těch licencí v těch 90. letech než jiné země, jestli byste o tom mohl pohovořit, protože podle mě to je cesta, jak třeba my jsme poměrně sice ani nemalá, ani nevelká země v rámci Evropské unie, abychom mohli třeba ukázat i ostatním a konečně být taky něčím pokoličným. My jsme na začátku těch 90. let přeskočili několik fází, kterým vlastně, to nevíme, ale hodně dlouhou dobu na evropské půdě vůbec privátní televize a velké privátní televize a velká privátní rádia vůbec neexistovala.
To vše bylo dědictvím státu po dlouhá a dlouhá léta a první malinko takové skulinky se začaly bojovat až koncem 80. let a pomalinku se ty vrata otevíraly a stát velmi nerad pouštěl soukromý sektor do těchto oblastí, zatímco u nás to bylo skokově, díky několika lidem, kteří se zabývali tou situací a tou legislativou a přidělováním licencí. A za pár let jsme v počtu těch licencí a v pokrytí a také ve sledovanosti těch privátních kanálů byli na tom nekonečně líp než třeba sousední Rakousko, Německo, než i jiné státy. To za prvé. Za druhé, budovali jsme si ten model víceméně na zelené louce, bez oproštění od různých setrvačností, které tam měly. My jsme často se tady oháníme, nebo oháněli jsme se tehdy před těma 30 lety, nebo potom při televizní krizi kolem roku 2000, různými vzory západními, třeba BBC. Akorát tady nikdo nahlas neříkal, že ředitele BBC jmenovala vláda, což by u nás asi dost těžko prošlo, a že vlastně ve skutečnosti ta ingerence státu, nejenom státu samozřejmě, ale přímo aktuální vládnoucí exekutivy do toho vysílání od těch subjektů byla daleko větší než u nás, ale vracíme se obloukem zase zpátky k etatismu a ten největší krok směrem k etatismu, ten se chystá v nejbližších dnech, v nejbližších týdnech, a to chystaným podpisem takzvaného memoranda o plnění některých pravidel, některých funkcí, které mají podepsat ředitelé České televize, Českého rozhlasu, příslušných rad a minister kultury. Já nevím, jak by se to líbilo v době televizní krize v roce 2000, kdyby člen vlády měl spolu určovat, jak se mají chovat tyto instituce. Ale teď to nezbuzuje žádnou diskusi, žádný odpor a zřejmě to projde velmi hladce. Samozřejmě někdo mi řekne, že memorandum není zákon, ale jsem si jist, že při mnoha dalších krocích a sporech se LSGO bude na znění toho memoranda odvolávat, protože kdyby to byla jenom proklamace, tak proč by to zase dělali? V čem tví hlavní cíl toho memoranda, nebo co je vlastně jeho hlavním účelem? Já si myslím, že hlavním účelem je úkolovat Český rozhlas a Českou televizi vládu, aktuální vládnoucí mocí, nic menšího. To znamená, že už by to nebyla tak veřejnoprávní v tom smyslu jako pro lidi, ale bylo by to v podstatě státní, jako byla za komunismu? Ale nepřímo, tak soft. Prostřednictvím, proto tak dlouho se mudrovalo, aby se našel nějaký obzákonní, nějaký způsob, který by se neřešil skrz zákon, protože to by popírali sami sebe. Někteří aktivisté v tomhle oboru, tak se vymyslela ta úžasná věc s memorandem a mě blikají všechny kontrolky, že to znamená přesně ten krok zpátky, krok směrem k etatizaci, a to ne ve směru státu v celém spektru, to znamená i s opozicí a s nějakou balancí a s nějakou barevností, ale právě vazba na konkrétní vládnoucí exekutivu. Takže vlastně vláda, která už v podstatě víme, nemá v podstatě mandát od lidí, dá se říct v tuhle chvíli, po volbách je velmi snížený, tak bude vlastně nechávat poplatníky České televize, kterým ještě navíc vlastně rozšířila jejich okruh, tak bude nechávat platit médium, které vlastně má sloužit jí. Přesto teda, že už vlastně bude vládnout jenom rok, ale oni asi počítají, že... Tak, takhle jako zní nějak, jak mi to říkáte. Žurnalistika obecně, a to já vím, protože jsem absolvoval fakulty žurnalistiky a mezi novináři se pohybuju celý život, přitahuje divné lidi. Řekněme si upřímně. Jako třeba mě, ale lidi se sklonem k mesianismu a k
utváření společnosti, ne k reflektování, pozorování, ale k inženýrování, k tahání za nitky a k roznášení dobra za každou cenu. A jako působí světlo na můry, tak ta média působí, přitahuje tyhle ty typy, který vědí, jak mají ostatní žít. A zatímco v privátních médií tam existuje nějaký korektiv. Dělej, ale musí to vyhovovat divákovi a posluchači. Jinak nebudeme vydělávat. Takže když se to divákům a posluchačům nebude líbit, tak padej. Buď dělej něco jiného, nebo vypadni. No, v České televizi, v Českém rozhlase takový korektiv nikdy nebyl. Protože na sledovanosti nikdy závislí nebyli, své peníze měli jisté bez ohledu na sledovanost, tak tam vlastně taková ta snaha být každý svým sociálním inženýrem a tvořit společnost a mít k tomu obrovské technické prostředky, tak to je velké pokušení a přitom veřejná kontrola minimální nebo téměř žádná. A těmito kroky, které se ještě navíc chystají, tak lidi, kteří v tomto etatistickém a sociálně inženýrském duchu pracují, fungují, myslí, tak ty dostanou ještě větší prostor. No a vypadá to, že tady koncesionáři České televize, Českého rozhlasu budou jejich rukojmími, těch, kteří mají pro ně hlídat demokracii? Ano, dá se říct, že velká část společnosti si bude platit něco, co bude působit proti jejich zájmům. Ano, budou si platit toho, kdo bude vysílat proti něm. A lidskoprávní neziskovky a obecně média jsou potichu. Neřeší to vůbec, prakticky, výrazně. No, jako debatu kolem toho vlastně, to skoro to opravdu nečtu, jak jste říkal, nevím. Já zrovna třeba příprava tohoto memoranda celou dobu probíhala víceméně tajně. O tom věděl málo kdo, protože se hlídala křehká schoda na té formě i na tom obsahu. Teď už je to nějak vyladěné a připravené k podpisu. Ale jinak si myslím, že ta netelevizní, nerádiová mediální fronta, tak u ní to celkem projde, protože to jsou lidé podobné krevní skupiny. Ano, a teď, když jsem viděla naposledy rozhovor s paní Tománkovou na Primě, s panem Fialou, ten, jak jsou z toho ty veselé obrázky s ušima, tak ona se ho ptala taky na právě ty koncesionářské poplatky a Českou televizi, ale nezabrouzdala do toho memoranda, ale zeptala se ho a vlastně oni se oba shodli na tom, že ona by se skoro pomalu se měla pocit, neměla ptát, protože je ve střetu zájmu. Takže mám pocit, že i vláda umlčuje vlastně média, že jsou vlastně jako ve střetu zájmu, když se zeptají na tohle. Protože vlastně soukromá média jsou právě v té nevýhodě, jak jste říkal, protože to vytváří ten trh špatný. No, už tím, že se ta zvýhodněná, dotovaná média tlačí do segmentů, které jsou jediným zdrojem obživy u těch privátů. A to je zrovna třeba ta zábava, sport, ano, kriminálky. A tam, když někdo vysílá a nakupuje ze stejných zdrojů, zvyšuje ceny a zároveň podhodnocuje příjmy z reklamy, protože si může dovolit. Jinak před těma 35 lety to jsem se marně snažil, absolutistická varianta, že by vůbec nesměli tato státní média vysílat reklamu. Pak byla debata o kvótě, tak byla debata kolik, tak si pamatuju, jak se nám běhal někde s nějakýma lístečkama a ty různé kompromisy. Nakonec to skončilo nějakým kompromisem s tím, že byl výhled k postupnému omezování, k tomu už nikdy nedošlo, spíš naopak skočilo mírně nahoru a navíc se otevřela vrata, co tehdy neexistovalo, to product placement a sponzorské vzkazy, což je v podstatě dneska od reklamy neodlišitelné a tam Česká televize v podstatě žádné limity nerespektuje. Já bych dala poslední otázku ohledně toho, co tedy, protože to zní dost děsivě, co byste navrhoval, že teď mohou třeba lidé, kterým to vadí, co mohou vlastně dělat? Mohou, jakoby mají nějak lobovat na své, mají lobovat ve prospěch na své politiky, senátory,
Zmůžou vůbec ty politici v tuhle chvíli něco třeba proti tomu memorandu, nebo jak vlastně začít měnit to prostředí a to jakoby ze zdola, protože evidentně ze zhora není zájem. Jo? To... Já myslím, že, že je třeba si uvědomit, co vlastně od tohoto oboru rozhlasové televizní vysílání chceme. Chceme. Strašně se šermuje se slovem nezávislost. Myslím, že to je slovo skoro až idiotské. Já nevím, co to je nezávislost a neumím si představit nezávislého člověka. Na čem by měl být nezávislý? Pro mě je základním slovem pluralita, prostě mnohobarevnost, konkurence, ať si lidi můžou vybrat a ať mají také příležitost přemýšlet a srovnávat. A k tomu vlastně současné mediální ani společenské politické prostředí nesměřuje, směřují spíš k tomu, aby lidi dostali omyvatelné, aseptické zdroje, informace, neškodné, odchlupené, odzubené, hladké, dezinfikované a ne, aby se sami prodírali a ochutnávali a zkoušeli a porovnávali vlastně se k nám stát a k občanům, divákům, posluchačům chová jako k malým dětem. Nanny state, to teďko se říká v Británii, a to je Keiru Starmerovi, který premiér opravdu zavádí, teda policejní stát, takže říkají nanny state, jako stát chová. Musí na náda dávat pozor, aby jsme si neublížili. No, a přece jenom teda ještě doplním tu otázku, nebo ještě znova se tam, je tady přece jenom, ale vnímám určitou, sice teda malou skupinku lidí, ale kteří se aspoň snaží, pokouší něco dělat, a co by tedy měli dělat aspoň těch pár lidí, kteří prostě se nenechají ukolíbat tím nanny state, to tím způsobem. Já těžko radit víc než v této chvíli, protože moc drží někdo jiný, o těch věcech aspoň mluvit, nenechajte zapadnout, debatovat o nich, ať některé věci prosakují i k lidem, třeba pro které to není běžný denní chleba, ať vědí zhruba nějaký kontext. A pro ty ostatní nemám jinou větu, než když k vám někdo mluví, včetně teda teď, když mluvím já, tak nikdy nic nepřijmejte v prvním plánu, ale vždycky věnujte aspoň 3 vteřiny rychlému krátkému zamyšlení nad tím, proč mi to říká, proč mi to říká zrovna on, proč mi to říká zrovna teď a proč mi to říká zrovna takhle. Protože nic z toho není samozřejmé. A když si na tyhle ty otázky bleskově odpovím, tak pak už si můžu každou informaci, každé sdělení, každé hodnocení zařadit do svého nějakého systému. A ne, že to beru a v tu chvíli, protože jsem to slyšel, to beru jako samozřejmost, a pak, až to budu vyprávět za 2 dny, tak přesně takto prefabrikovaně to dám i dál. Prostě nejdřív tu věc musím nějak sám zpracovat. To není a priorní nedůvěra, to je prostě spíš a priorní potřeba a chuť přijít věcem na kloub a zamýšlet se nad nimi. A to, že jsme paranoidní, neznamená, že po nás nejdou. Děkuji za rozhovor. Já vám děkuji.